Já jsem tam teda měl se sluncem ještě jednu příhodu, dovolte ještě tady, když už jsem to takhle rozvyprávil, že se mi rozbila videokamera. Ale jak se mi rozbila? Šel jsem na záchod v půlce zájezdu, na záchodě jsem měl videokameru, říkám si, kam na tu videokameru. A tam bylo takový to, jako kde bylo to, ten papír, a ten kryt byl takový trochu šikmo. A já říkám, dám to na to, ale to mi spadne. Ale nechtělo se mi dát kameru na zem. Jo, jakože na zem. Když tam bylo čisto, tak nějak na zem jsem říkal, že je takový to, tak jsem jíhal sem, jak jsem vzal za papír, tak spadl. A teďka tak jakoby, teď tam jsem nějak jako laboroval, jo, a zjistil jsem, že nemůžu otevřít ten zásobník s tou kazetou. Že tam je ještě půlka kazety, a že se to nějak jako zaseklo, ale točilo to, mohl jsem natáčet. No tak jsem řekl, dotočím půlku kazety a prostě nebudu pak dál točit, asi nemám točit. Tak jsem s tím to. A pak jsem byl takovýho, teď jsem dotočil tu kazetu a byli jsme v nádherným stan zemi. A já tak si říkám, tle, tak jsem začal zase na to slunce, že říkám, slunce, pomoz mi. Pojď mě pomoct, jako opravit tu kameru. A tak jsem tak jako mluvil na slunce a najednou koukám na tu kameru. Říkám, to je nějak šikmo tady to, ten objektiv, nebo co to je? A tak jsem s tím tak zarenkoval a ono to zacvaklo a najednou to všechno začalo fungovat. Tě. A já místo toho, abych si to nechal pro sebe, tak jsem běžel a říkal, představte si, teď jsem tady žádal slunce, je to opravený. A všichni, no, to je zajímavé. No, takže teď jsem vysunul ten mechanismus, že jako vyměním tu kazetu, jo, a jak jsem stál ve frontě do toho skanzenu, kde bylo to placení, tak v momentě, kdy jsem vysunul mechanismus, takže to bylo celý otevřený, tak ta paní za tím okýnkem řekla, jako abych platil, já jsem si takhle položil tu videokameru otevřenou, bez prázdnou, bez kazety, jsem si takhle položil před to okýnko na takový ten pult, dal jsem jí platební kartu, že na Islandu se všechno platí kartama, ona mi to podala a já jsem takhle jako jemně, ani nevím jak, se dotkl tý kamery, ona celá spadla. Takhle se to zavřelo a už s tím nešlo dělat nic. Nešlo dělat nic, kamera se zavřela, teda dlužno říci, že je v pořádku. Jo. Oni pak to tady opravili a funguje normálně, nestalo se jí nic. Zavřela se, odmítla se otevřít a já jsem pochopil, že ne, že to byla velká lekce jo, celkově s tím sluncem a tak. Pochopil jsem, že nemám točit, tak jsem od té chvíle si psal a kreslil. A právě tam jsem zažil potom ty největší zážitky, kdy na mě mluvili ty kameny. Tam začalo to, protože do té doby jsem furt točil, že? Takže já jsem si tam neměl čas povídat s kamenama, protože jsem je natáčel. Ale v tuhle chvíli jsem začal mluvit s kamenama a s vodopádama. A zapsal jsem všechno. Do deníku mám zapsáno ty hovory. A to bylo opravdu silný kafe, protože ty kameny mluvily, vodopády mluvily. Normálně to mluví. Jo? Bez jakýchkoliv, právě všechno pořád mluví, všechno komunikuje. I tady pořád to komunikuje, tady pořád to proudí, kyslí, kysličník, všechno mluví, komunikuje. Slunce neustále s náma mluví. Nejenom o to, a jsme na začátku zpátky, jde o ten jazyk, o tu řeč, o to vlastně, že to nemluví tak, jak my bychom jako byli běžně zvyklí. Ale kameny mluví normální řečí, mluví jako hlasem. Normálně vám říkají věty. Mluví přímo, mluví jasně, mluví zřetelně a nevedou žádné okolky a nekecají dlouho. Jasně k věci. Jasně k věci, rovnou. Kámen mluví hned. Já jsem to vyprávěl a opravdu první zážitek, co mi řekl kámen, který jsem jako se rozhodl, že teda jako podstoupím tu, protože tam je, že islandský nějaký mystik tam mluvil s kamenama, tam je v průvodci, jo. Tak jsem říkal, to musím vyzkoušet. No a když jsem tam říkal s tím kamenem sám o samotě, a byl to kámen, který jsem byl nejvíce mi líbil, tak já jsem dal to ucho na něj, normálně na něj ucho, a on mi řekl, miluji tě. Ten kámen, který se mi nejvíce líbil. No, bylo to zajímavé. Tím to skončilo, já jsem dostal takový záchvat smíchu, že jsem dál. No ale to bylo opravdu zajímavé, že třeba každý vodopád vás učí jinou věc, má svoje téma. Podle toho, jak vypadá, jak je ta voda vypadá, tak ty vodopády mají svoje vyslovené témata, které jako s váma probírají. Některé je o světle, některé je o síle té vody, některé je o energii, některé vám ukazuje, jak se hmota mění v toho ducha, jak to komunikuje tam příště, víte? Když padá ten úplně špinavý vodopád, úplně špinavý, dopadne a roztříští se a vytvoří tu čistou duhu, ten jemný. A tam vás, a teď vám to jako vykládá, vám to vysvětluje, podívej se, jak se domění, jak to sublimuje, jak to destiluje, jak to, co vypadá jako ta nejhrubší špína, se promění v to světlo samozřejmě, při dostatečný nějaký, jo, při těch okolnostech, které nastanou. A to tam krásně povídalo.
Takže to bylo pro mě potom velký zážitek, že se mi rozbila ta videokamera. Konečně. Že jinak bych jak byl bez točitku, no, ani bych z toho neměl. Já jsem točil pro syna, který tam s náma nebyl, že jo, jako no. Ale došlo mi to včas, tak se to muselo takhle stát. Tak to jsou ty synchronicitní zážitky, kdy jsem pochopil, že vyžádáte slunce pomoc, tak vám vždycky pomůže skrze lidi. Vždycky skrze lidi. Ta pomoc neproběhne, že slunce jako něco udělá. Ono to zařídí tak, že lidi ostatní vám pomůžou. To je tak zařízeno. Když budete sami u ledovce, přijede a nevymění vám kolo. To je prostě to je blbost, to je z čistého nebe. Tam přišel anděl, dělal to bylo. Tak si myslím, že ten život funguje, pokud se mu tak nastavíme. Když se mu nastavíme tak, že je problém a že nic nefunguje, no tak ono to tak bude. Pak to nebude fungovat, pak píchneme, nikdo nepřijde. Prostě tak to bude. Že jinak ten svět v zásadě je přece tady jsme od toho, abychom společně pracovali. A v momentě, kdy dvě lidi jsou ochotní spolupracovat navzájem, tak se ohromně uleví každý den. Když se nemusí soutěžit a závodit a navzájem se jakoby ponižovat, jakoby. Když nastane ta spolupráce skutečná. Kterou ten vesmír nám pořád ukazuje, že jo? Pořád nám to ukazuje. Vy si vedete, kdyby jsme pronikli do lidského těla, představte si verzi, že lidské tělo je kosmos, tam vyletí kosmická loď a zkoumá tělo. Ale neví, že je to tělo. Neví, že to je celé. A co najdou? Velice nebezpečný orgán, žlučný, který zásobuje takový jed tam, chrlí, žluč. Slinivka to tam komplikuje inzulínem. Velice agresivní látka. Nadledvinky dělají adrenalin, velice zvláštní. Jednotlivé orgány navzájem bojují. Bojují. Vnášejí do systému chaos, zmatek, nějaké prvky, které to tam velmi intenzivně ovlivňují. A v momentě, kdy nepochopí ta vesmírná loď, že se jedná o spolupracující orgány v jednom těle, tak má dojem, že probíhá ohromný souboj mezi nějakýma entitama. Jednotlivé vesmírné entity tam svádějí souboj. Plíce uzurpují srdce, pak ho zase pustí, pak ho zase uzurpují. Jo, o to jde. Aby jsme vlastně uviděli tu souhru, ten soulad, ten celek. Abychom uviděli, že i to, co vypadá v nějakém momentě jako něco agresivního, nebo něco velice, velice jako divného, že ono to má v tom celku určitou svoji roli. A my nemůžeme chtít věci, které se nám nelíbějí, jako vymítit. Takhle to nefunguje, ten celek. My musíme zjistit, co tam dělají, jaká je jejich funkce. A případně umístit do jejich mezí. Když to ten žlučník přežene, tak taky je to blbý. Že jo? Když funguje harmonicky, tak je to v pořádku. Já jsem přesvědčený, že všechno, co existuje ve vesmíru, všechny entity. Proto jako já nesouhlasím s tím pojetím, že jsou tu nějaké jako rasy, které nás nějak zneužívají. Jenom. Jo. Já si myslím, že tak to není, že uvnitř těch ras jsou zase jo, entity dobrý, entity takzvaně špatný, tak jak bychom to my pojmenovávali. Že i tam je pořád ten dialog. A že vlastně to, co probíhá v tom kosmu, i na úrovni Bůh ví jakých dalších systémů vesmírných entit, je pořád spolupráce. Je to pořád spolupráce, kterou jenom to ego nechce chápat, protože si vytvořilo svět souboje. A není to právě to, že si říkají dobrý a špatný, právě ten svět souboje? No je. A pohledět na to, že není dobrý a špatný, no jasně. Že není černý a bílý, ale no jasně. Všechno má nějaký svůj význam, proto to tady je takový, jak to je. No jasně, no protože dobrý a špatný je největší problém. Tam začne problém, u dobrýho a špatného. Pak vždycky ta jedna strana, ta dobrá, bojuje s tou špatnou, ale ta druhá má obrácení. Tím pádem se vyloučí boj, když se neřekne, že no vyloučí se boj, no. Zbyde jenom průběh energie. Mně se hodně líbilo, co řekl ten čtyřletý kluk na té debatě. Oni si tam ptali, tam byl takový chlapeček, mudrlant, a ptali se, co se stane, až budeme v té jednotě. A chlapeček řekl, rozdělíme se o sílu. No, on byl hodně jako daleko chlapeček. Rozdělíme se o sílu. Protože proč bychom o ní soutěžili, že? Protože když se zmizí strach, tak víme, že energie tu je, stále. Jak bychom jinak byli naživu, že? Tak by to fungovalo, kdyby tady nebyla pořád ta energie. A když nebudeme muset bojovat, budeme mít písně ještě. Mnohem víc. To je ono. To znamená, že ve chvíli, kdy se dostaneme do té spolupráce hemisfér, kdy my je dostaneme tam. Já měl zážitek, kdy se mnou někdy mluví draci. Já mám dva draky, s kterými jako komunikuju. A draci mi vysvětovali, že každý patří k jedné hemisféře. A říkali mi, že právě došlo k problému před těma lety, že hemisféry měly uzavřít sňatek.
Ale místo sňatku došlo pouze k rozdělení kompetence. A oni si vlastně rozdělili kompetence. Až mě bylo celý život divný, proč by levá hemisféra měla řídit pravou půlku těla a pravá levou. Co to je za blbost? Jako, co to je za hovnina? No, oni právě říkali, to bylo jenom rozdělení kompetencí. To nebyl skutečný sňatek, který teď by jako mohl nastat. Konečně. Kaleman jde tak daleko, že říká, okamžik, který se blíží, je okamžikem, na který čekal celý vesmír. On si to myslí, on to tak píše. Že ten okamžik toho, do kterému se dopracováváme, on si myslí, že je skutečně okamžikem takového zážitku. Já to popisuju vždycky jako porodu, jo? Protože mi to připadá nejsrozumitelnější. Když je dítě u matky v břiše, už tu je, ale ještě tu není. Už tu je. A není tady, tak jako ještě úplně tak. I když už můžeme tak nějak s ním jako kope, vidíme to srdce, můžeme se na to kouknout přes ultrazvuk, ale ono tu ještě není. A v momentě, kdy se dítě začne rodit, tak se stane to, že jeho celkem blahobytný pobyt 9měsíční se promění v peklo, v krátké peklo, kdy se všechny podmínky prudce zhorší. Vlastně to vypadá, nebo Grof to tvrdí, že to dítě má dojem, že umírá. Že to je smrt. To je konec. To je konec. Konec světa, konec všeho. A teprve tehdy to dítě najednou plov a je tady. A já si myslím, že lidstvo je v této fázi s planetou Zemí úplně stejně. Že nastává ten porod, ty porodní vztahy jako začínají pulzovat. Teď cítíme určitý jakoby zvýšený chaos, tlaky, cena ropy stoupá, já nevím co, přehřívá se čínská burza, toho se bojí, jak jsem slyšel od ekonomů, toho se bojí nejvíc. Oni se bojí, že čínská burza to strhne kompletní ceny. A to takhle teda mám od ekonomů, jo, když jsem se s ním o tomhle bavil. Bankéři, ty už přemýšlí jenom o sebevraždách, jak jsem se dozvěděl, že... A skutečně v rozhovoru u stolu mluvím s nějakou paní, ta řekla, no manžel doma mluví jenom o sebevraždě. A říkám, co dělá manžel? Ona, on pracuje v bankovnictví. Já říkám, jo, a kolik mu je? Ona 35. A druhá paní u stolu řekla, můj to samý. A já říkám, co dělá ona? Bankéř. A říkala, že doma ti to muži vypráví jenom o sebevraždě. Jak si to hodí, jak to udělat? To je jejich doma jako zábava, rozhovor. Ale úplně jako nevážno to takhle povídat. Takže, tenhle ten, co? No možná, že se už ani nemiluji. Takový bankéř už. No, a co jsem to chtěl říct? Že... Kam, kudy jsem to vedl? Teď jsem tam se ztratil. Vy jste mi s tím nemiluju, tak zavrátil. Jo, tohleto. Že ty vztahy narůstají, ta temperatura roste, ten zmatek jakoby naroste a my už tu jsme, jakoby v tom prostoru, že jo, ale ještě ho nevidíme. Je to možný, pakliže bude o fyziologickou změnu, že prostě uvidíme jinak jako realitu. Že jsme v té realitě už teď, ale my ji nevidíme tak, jak jako to dítě taky nevidí tu realitu tak jako my. Pakliže je v tom břiše, ale už je tady v té realitě s náma. Ale je v nějaký jiný. Tak já si tak jako naivně představuju, že by to mohlo být tak. Můžete ještě dostat, říkáte nějak pracuje s tím majstrem orakulem. No, takhle. A teď nám tady, jak s tím pracuje? Já s tím pracuji. No, spíš pracuje se mnou orákul. No, já jsem zkusil to, co ten Kaleman píše. On říká, gregoriánský kalendář je poněkud nesmyslný rytmus, který pro ty máje nedává kloudný smysl. Jo? Jeden měsíc má 31 den, druhý má 28, třetí 31, pak to má 30, pak 31, 30, pak mají 21, 30 za sebou. A on říká, to nedává vlastně žádný smysl. Navíc měsíců není 12, ale 13. Jo? 13krát měsíc. Oběhne plný cyklus. To znamená, těch měsíců má být 13. My máme 12. 13 je základní klíč vůbec jako do majského, do tolteckého světa. Protože 13 je považována za číslo slunce, za číslo změny, za číslo transformace. Proto mají 13 těch nebí. Oni tvrdí, že my z 13 skrýváme do 12, která nás udržuje jakoby v tom kruhu bludným. Ale zapomíná se, že vždycky apoštolů bylo 12, ale Kristus byl 13. Že jich je 13. Do astrologie teďka někteří astrologové vracejí 13. znamení Hadonoše, vlastně přeměňují astrologii. Jinak se to taky vykládá tak, že máte 12 znamení a vy jste ten 13. Vy jako subjekt jste ten 13., který je v tom
v tom systému zapojený, že tam ta třináctka vždycky vlastně je skrytá. A taky právě byla tak vyzvaná, že v naší civilizaci. Naše civilizace vytěsnila 13 jako nešťastný smolný číslo. Jo, proto právě říkají Májové, vždycky sledujte, kde jsou tabu. Tam, kde jsou tabu, tam je energie. Tam je energie, je tam blokovaná, je to sex, tam je obrovský tabu, že? Tam je mnoho tabu, tam je ohromná energie. A sex vlastně je nespracovaný typ energie doteď. Jako lidstvem myslím, proto může vůbec se prodávat něco, jako jsou podno časopisy, tak něco takového, co vlastně nechápete, jak to může někdo kupovat. A ono to skvěpá, je toho funda, protože není zpracovaná ta rovina jako hlubina, jako skutečná, jako energetická. Proč sex byl tabuizovaný? Protože sex byl jeden z mála přirozených prostředků, jak se dostat do vyššího stavu vědomí. Jo, při skutečném orgazmu vlastně se dostat do otevřeného stavu vědomí. No to se nehodí do žádné manipulační civilizace. Proto se musí tabuizovat jakýkoliv systém, kterým se dostáváme ke své plné energii. Třináctka pryč s ní, ačkoliv ona je klíčem ke změně. Ta je tím posunem. Takže já jsem si tak jako četl toho Kalemana a říkám si, tak to zkusím prostě podle toho jako majského kalendáře. Tak jsem si přepsal do diáře majský kalendář jako celky a vlastně snažím se podle toho jako se orientovat. Jo? To znamená, že víc mě zajímá dneska je 10. kýmí třeba, že? Dneska je 10. den, v tom 13. denní týdne a znamení je kýmí, to znamená smrt. To je výborný znamení k tomu odhodit něče mrtvé. A desítka je taky smrt. Dvojná jsem dobrý den na to, že jsem na to vykašla a odhodit, zbavit se těch odumřelých jako částí naší energetické soustavy, naší dimenzionální bytosti. Že? A karty si ani nějak jako netahám, spíš si je prohlížím. No. Já spíš sleduju, kdy já mám ty svoje jako ty dny, ty muži mají své dny, tak já mám ty svoje dny rodící, a jsem znamený Tábejn, nebo Kaban, si může číst, tak si hledám tyhle ty dny, které teďko zrovna byl celý týden, teďka je ve znamení Tábejnu. Protože vždycky, jak je těch 13 dnů, tak to první znamení z těch 13 určuje charakter těch 13, toho 13 dní. Teďka nám probíhá Tábejn. No. Novej Colkin začne 7. dubna. 7. dubna zase naběhne 260. denní Colkin, který běhá těch 260 dní. 7. dubna se nastartuje celky. 16. srpna, jak jsem říkal to datum, že do 16. srpna je to ponořeno, to je proto, že 16. srpna jedna z těch křivek vystoupí, nastane čtvrtý svět v našem období. V tom období 1999 až 2012, 15. srpna tohoto roku jdeme do čtvrtého světa. To znamená, ten by měl přinést tu pozitivní, slovo zase pozitivní, že jo? Tak jak ta řeč je blbá, tak jako se to smí, jako kudy si, musíme vědět, že mluvíme jako úvozovka, že jsou to určitý pomocný termín. Tak tam je to toho 15. srpna, by se to mělo už pohybovat lépe. A půlka přesně je 16. května. 16. května jsme jako v polovině tohoto období. A to je to datum, kdy se jako po celém světě medituje, kdy se dělají ty velké meditace. A to znamení ahau, ten ahau zážitek. To aho. Je zajímavé to slovo aha a to aha. Je to podobné. A to bude 16. Ano, jsou stránky www.salleman.com, kde je pár článků i česky, knížka vypadá takhle. Já ji velice doporučuji, protože si myslím, že to je neobvyklý pohled. Fontána to vydala, ale ty jeho články můžete najít i tam na tom Kalemanko. Takže s tím orákulem, jako já se vším, víš co, pracuji střídmě. No ale střídmě, jakoby bylo v době, kdy jsem objevil knihu Viting a málem každý druhý den jsem si tam házel nějaký znamení a pořád jsem zkoumal, co mám dělat. A tak, no ale takhle mi to jako, že ho tehdy uchopilo. Tak teď se opravdu jednou za dlouhý čas si třeba vyložím nějakou kartu nebo tak, ale víceméně spíš se snažím jakoby vnímat, co se děje, jako přímo.
Ale samozřejmě vím, že to, je to, nejsem v tom žádný mistr. Ale tak se tak slučí, protože se mi to líbí, to pojetí. Májové mají ještě jeden list, který mám strašně rád. Mají rádi stín. Ten stín, jako to, čemu se říká psychologie stín. Že oni říkají, tam je energie. Tam pracujme. Tam to prosvěcujme. Tam je ta energie. Nebojme se toho stínu, že? Pracujme s ním. Když se budeme bát, no tak co s ním, tak on nás bude ovládat. Pracujme s ním, prosvětleme ho. Pak mají ještě dvě věty Májové, které miluji. Jedna věta je, my jsme ti, na které jsme čekali. To si tak jako opakujte. Oni říkají, nikdo nepřijde, nikdo nás nespasí. My jsme ti, na které jsme čekali. My to zjistíme potom najednou, že, protože neznáme svoje dimenze všechny. V momentě, kdy uvidíme svoji multidimenzionální bytost, kdy pochopíme, že žijeme uvnitř svojí DNA, kdy pochopíme, že to, co je okolo nás, ten kosmos je naše DNA, kdy to uvidíme, kdy budeme schopni toto pochopit, tak uvidíme, že my jsme ti, na které pořád jsme čekali. A pak je ta majská věta toltecká, in lak e, ty jsi mé druhé já. To je pozdrav. To je pozdrav, kterým se zdraví Májové, kterým se zdraví Toltéci, moc zdravili. A zase se začnou zdravit, in lak e, ty jsi mé druhé já. Protože oni nikdy nezapomínají na to, že ta bytost, uvědomte si, že ze starých dob, staré civilizace, starý domorodci neměli zrcadlo. Výjimečně viděli sebe sama. Výjimečně člověk uviděl sebe. On pořád viděl někoho jako jinýho. On si myslel, že to je on. Nečinil tam ten rozdíl, protože jo, teprve to zrcadlo, zrcadlo je ohrozná. Ohromná změna. Mimochodem vám do té stránky toho, kdo umíte ten název těch stránek, to Mirror? Viděli jste to? Vymající zrcadlo, ne? Viděli jste ty co dělají s těma obrazama Leonardo da Vinciho? Ano, ano. To je nějaká parta, která... To je na Google. No je to na Google a jmenuje se to něco Mirror, no, teď nevím ten název. A oni berou jako zrcadlo, pouštějí ho do obrazu da Vinciho nebo Buonarrota. Ale oni to ještě posunou no. 18 až 22 stupňů a pak... No ne, jak co? No. To ne, všechny obrazy netočí. No, to je systém, který vymyslel ten Maurice Cotterell, když zkoumal sarkofág, jeden z těch sarkofágů starý, majský, a pořád zkoumal ty vyobrazení na tom sarkofágu a pořád tam jako nemohl nic pořádního objevit. Pak ho napadlo, že jsou tam asymetrický momenty, které jsou ojedinělý. To je hodně celý symetrický, pak je tam třeba na jedné straně je jeden bod a na druhém jsou dva. A jeho napadlo, že by to mohla být osa, kolem který se otáčí jako by zrcadlo, a tak to začal zkoušet. No a on zjistil, že jsou tam, že v momentě, kdy vy ten obraz jako by třeba nakreslíte na průhledný papír, položíte ho přes sebe a otočíte ho třeba kolem té osy, tak začnete dostávat výjevy. V té knize, já teďka nevím název té knihy od toho Cotterella, pojmeš si majský? Ko? Ne. Ne. Maurice Cotterell se jmenuje ten autor, teďka nevím název knihy. Tam jsou ty fotky, které vznikají tím pootočením. To jsou šokující vyobrazení. A tahle ta parta použila tuhle metodu na obrazy třeba da Vinciho, kdy prostě vezmete obraz a vložíte do něj jakoby zrcadlo a zdvojíte některou pasáž toho obrazu a zjistíte, že se tam něco objeví. A ty výjevy jsou překvapivé. Jako náhoda to asi není. To by byla tak velká náhoda, že skoro to možný není. Jo. U některých z těch obrazů. A tak to jenom doporučuju pozornosti. To je docela jako zajímavý na to koukat. Co tam je zakódováno v těch obrazech, jaký jsou tam zakódované informace. A v podstatě potom už nahlídnete jako úplně, představte si, jak dimenzionální vědomí museli tyto umělci, kteří kódují do toho obrazu něco úplně jiného. A v podstatě se na to přijde až dneska. A proč se na to přijde až dneska? Zase úplně jako logicky v tom rytmu toho celku, protože to celé pojetí těch májů spočívá v tom, že existují časové zámky určitý, takzvaný časový zámek. A že určitý vědomosti se otevřou ve správnou chvíli. Když někdo předběhne tu dobu, tak je nepochopen. Tak ho upálej. Buď ho upálej, nebo je nepochopen. Prostě jsou některé objevy, které byly učiněny a vlastně v té době to nikdo nechápal. A pak po x letech se ukáže, že ten člověk to vlastně odhadl. On to jenom trochu předběhne. Jo. Většinou toto koresponduje s těmi vlnami toho majského kalendáře. To je fakt zajímavé.
Že většinou na té vlně je nějaký objev, který je ještě nepochopený, a pak když to dojede do toho, do té paralelní vlny o kus dál, tak, on, tak se ten objev stane součástí normální reality života, toho používání, začne se to používat. No. Tak proto některé věci teďka se tak strašně objevují. Proto dokonce on, ten Kotrel jde tak daleko, že si myslí, že majský kalendář se musel ztratit na nějakou dobu, aby nemohl být zneužit. Jakoby silama, který by mohli jakoby využívat toho znalosti a mohli by zesilovat své působení díky tomu, že by věděli, kdy by mohli mít tu podporu. No. Tak buďme zvědaví na tento rok. Uvidíme, co nám testa klipoka přichystá. Já si myslím, že opravdu to je rok budování vnitřního světla, toho vnitřního slunce. A že to je období, kdy bychom měli navázat intenzivní vztah se sluncem. Vnitřně. Jako s učitelem, jako s Toltec by řekli, jako s otcem. A se zemí jako s matkou. A speciálním fenoménem se domnívám v této době je voda. Voda. Jako inteligentní bytost, jako inteligentní matrice na planetě, ke které se chováme opravdu dost děsně. A ona nám to těmi záplavami jako sděluje, jako by nás informuje, že je přehlížena, je tu nevšímána, tak si myslím, že stojí za to osobní vztah k vodě změny. Podívat se na ty živly jako z toho osobního hlediska, individuálního. Jak člověk vlastně bere vodu, jak ji vnímá. Kdo si s ní povídá, kdo jí poděkuje vodě za to, že nás umeje, že nám umožní odebrat z těla nějakou tu nečistotu. Že skutečně je tu k dispozici, že ona je, my jsme z vody vytvořeni. Ona nás tvoří. Tam je ten Masaru Emoto, který ho někteří znáte. Masaru Emoto a jeho fotky vody, krystalů vody. No. Tak to si tak myslím, že to je období, kdy by člověk mohl využít toho sestupu jako do toho lůna, toho pohroužení. A skoro jakoby, myslím si, že čím dál tím víc, ten hlavní akcent je, že každý sám jakoby navazuje ten kontakt jako se sebou, to znamená s tím celkem. Protože my nejsme nic jiného než ten celek. Promítlej do určitého uzlu energetického. Celý celek spolupracuje na naší existenci. Jak bychom nežili. Tak prostě tohle si myslím, že je teďka téma dneška víc a víc vidět ten celek, uvědomit si tu... Já říkám slovo milost. Já v tom vidím milost, že jsme naživí. No. Tak co? Máme něco? Pěre? Ne, já jenom vlastně jiným slovem bych řekl, že to, co tady je sdělení, je, že jestli ten rok je k něčemu příležitostí, tak zasadit velmi hluboko svůj kotvu. Že vlastně ono se otvírá ta možnost sestoupit hodně hluboko, každá skutečná cesta vždycky začíná směrem dolů, protože výška stojí na hloubce. Nemůžete se dostat vysoko, pokud se neukotvíte maximálně hluboko. To si myslím já, že je vlastně příležitost, kterou teďka všichni máme. To je vlastně ta, ano, to si připomíná tu krásnou úvahu, že prostor duše neodpovídá těm normálním fyzikálním zákonům, kde když chceme jít dopředu, tak můžeme jít jenom dopředu. A když chceme jít dozadu, můžeme jít jenom dozadu. V prostoru duše musíme vždycky vykonávat ten protipohyb zároveň. Jakoby chceme-li jít nahoru, musíme jít úplně stejně dolů, abychom drželi, abychom kotvili. Když půjdeme jenom nahoru, tak se utrhneme. Poletíme někde. Nebudeme rozumět tomu, co se děje, budeme ztracený. Když půjdeme jenom dolů, bez toho, že to rozepneme zároveň nahoru, tak se můžeme ztratit ve vlastní temnotě. Protože každý z nás v sobě má. Znamená, že jdeme dolů a zároveň nahoru. Čiže využíváme ty možnosti toho prostoru duše, pohybovat se v těch protisměrech a vytvářet vlastně ten prostor tím pohybem. Zase pro tu mysl naší je to těžko představitelný v něčem, ale v zkušenosti se každý to cítí, že to tak je. Že chci-li se dopracovat jako do té jemnosti, musím kotvit dole. Zároveň je tam ještě, že potom ten prvek, že se zbavuju toho použitého. Májové říkají v jednom glyfu, jsem palivem, které mi umožňuje pohyb vzhůru. Sám jsem tím palivem. Že jako zpracovávám to a to, co je zpracováno, tak jako tělo vyloučí to hovno.
Já mám totiž, já jsem začal mít rád slovo hovno, víte od kdy? Když jsem pochopil, že slovo hovno je odvozeno od toho hovění. Že prostě člověk si pohoví. Jo? Že najednou to hovno je stav té libosti, té úlevy. Konečně je hovno. Tak tam jsem pochopil, že nejde o sprosté slovo, že naopak výstižné, krásné slovo hovno. To je stejně, když s tou dobrým, špatným, stejně na tom jsou sprostý slova. Dokonce existují rituální techniky některých bratrstev, který, když se dostávají na nejsubtilnější roviny, tak pak potvrdí, že mluví sprostě. Jo, že když se dostávají do vysokých rovin, tak potom je povinné kotvení, všichni na sebe mluví sprostě, těmi nejhrubšími výrazy, aby se zase vrátili zpátky do té reality, aby se jako zakotvili. Což by se mi líbilo, že stává nějakých těch svatých mužů, jak tak spolu posedějí a řekají si ty největší hrubárny. Však taky víte, jestli jste viděli ten film o tom svatý muži z toho Himálaje, jak tam žije v těch minus 30 stupních na Hatay, že on nejvíc mluvil o těch bramborách, jak pěstuje brambory. On celý dny chodí, zpívá písně o Bohu, slaví Boha, jo, a když se ho ptal, politikovič to natočil, když se ho tam ptal, za co vděčí svýmu mistrovi, co ho naučil mistr. Tak teď všichni čekali, že teď řekne nějakou tu, že jo, a on řekl, pěstovat brambory. Bramboríky, které jsme tady přežili v těch horách, za to vděčí mistrovi. No to je ono. Mistr ho naučil pěstovat brambory. To je opravdu mistrovství. A to je ještě jedna z věcí, která možná je dobrý taky zmínit, že skončila ta doba těch mistrů. Víte, skončila doba těch gurů. Guru. Vždycky říkáme s klukama, jak vidíte guru, žeňte ho. Žeňte ho s ksantipu. Protože to skončilo, teď je prostě ta doba tý samostatný práce. Každý musí sám. Takže, protože nikdo vás tam nepřevede. Nikdo vás tam nepozně přesune. Každý musí sám. Pěkně sám. A když přesně to skončilo, to 25. prosince. 25. prosince se to zhouplo, všechny čtyři, ale tam jsou další křivky, já si maluju jenom čtyři, jo, tak jako to. Ale vím, že 25. prosince, den po tom úplníku, což mě zaujalo, a se znamením právě Kaveň, což je, bylo pro mě zvláštní, protože my jsme šli dolů se znamením Kaveň, a znamení Kaveň je podle Aztéků znamením tohohle toho světa, že jo, a to asi víte, to ty předpovědi, že tento svět má skončit zemětřesením a hladomorem, podle těch starých jako předzvěstí. A samozřejmě v tom kontextu člověk neslyší rád to, že umírají včely, protože včely vymírají. Bohužel loňská teplá zima umožnila varoáze velký rozvoj a v Čechách to odnáší včelstva. Já jsem tam mluvil se včelařem právě a říkali, příští rok nebude moc mít. No. Takže samozřejmě to jako člověk, to je těžko, ale všechna ta takzvaná proroctví, katastrofická, vždycky v sobě obsahují ten prvek, pokud aspoň vím, že záleží na lidech. Jak, kam až jsme schopni jaksi destilovat ten zážitek, nebo vyjemnit. Jo. Že to, ta katastrofa nebo to zemětřesení se může odehrát v každém z nás uvnitř. My můžeme zatřást sami sebou, změnit se dřív, než bude potřeba, aby se to stalo zvenku, aby se to jako muselo zatřást kompletně, protože ty lidi budou tupí. Kdo volá? Jedna paní. No. Tak jo, tak já myslím, že co? Popřejme si mnoho dobrého. Samozřejmě, jakoby ne. Nespracovali jsme všechny témata z té knihy, ale ona je opravdu rozsáhlá, tady nemůžeme chtít. Je hodně zajímavá tím, že tam dokládá hodně i příkladů z historie, vysvětluje to například na ukázkách, to vlnění toho světového stromu, tu práci, jak pracuje. A proč se to zrychluje? Někdo se ptá, že proč se to zrychluje? Proč teda k tomu dochází, k tomu zrychlování? No, aby to bylo vidět. Aby to bylo najednou vidět, protože my to tím pádem můžeme konečně uvidět a můžeme s tím pracovat. Když se něco přece synchronizuje,
tak se to musí zrychlovat, aby se to synchronizovalo. To synchronizování probíhá tím, že ty výkyvy se zmenšují. To znamená, že ty veliký pulzy jsou kratší, takže to synchronizuje. Jestliže se má něco synchronizovat, tak se musí jakoby zrychlovat, zkracovat ty pulzy. No. No, dá se předpokládat, že to bude jedno zase opačně, že jo? Že ono všechno je vlnění a všechno se... To asi jo, no, to jasně no. Vždycky já na tu otázku, když se někdo ptá, jak to skončí, že jo, tak vždycky říkám, že to není film. Že my jsme naše mysl si zvykla, že to má konec nějaký ten příběh, že film má konec, román má konec. To nemá konec, to je změna, je to puls, je to nějaká pulzace. A hlavně, co se stane, to uvidíme. To je právě hezký, že jo? To je tajemství. To je to, co Toltéci označí za ten nachvál, za tu tajemnou stránku vesmíru, která není poznatelná těma běžnýma způsobem. No, no, tam je něco? Jsi mluvil o těch různých příkladů. No. Ty perojevy, ty stačí, kde jsi šli za jedna, tak. To znamená, že tam jsou, k čemu se vztahují ty jednotlivé křivky? To znamená, že jako nenávěně pro něco běží čas rychleji, nebo na nějaký rovině tam je jiný rychlej slovo. No. Jako, jak je to, jestli to jde nějak slušně říct? Je to jako, když hraje orchestr. Představte si to, když hraje orchestr. Prostě, když hraje orchestr, je tam třeba generální rytmus, tam je něco pomalu, hrajou nějaký tympány, nad tím vyklikají nějaký housle, teď je to hrajou nějaký pikoli, teď tam hraje nějaký saxofon, jo? A vlastně všechny ty nástroje hrajou jakoby v různých tónech a do toho ještě tam můžou se rozeznívat alibódní tóny, to znamená ty vyšší a vyšší frekvence, které se třeba rozpoutávají jenom tím hraním, jakoby uvolňují se jakoby sami z těch nástrojů, tak to je ono. Najednou máte někde kratší puls, vznikne tam, pracuje, jakoby je odrazem toho spodního velkého pulzu, ale je to ten velký jeden orchestr, je to ta jedna souhra. A něco je ten generální rytmus, ten prostě hutný, pomalej, a něco tam probíhá jako to jemný okvění. Já si potřeba jako představit třeba... Tak si představte svoje tělo. Tělo, no, jako, že... No, si představte. Tělo vybrne ten souhladu třeba. No ne, tak si představte tělo. Dejchání, rytmus, nádech. Výjde. Máte jeden rytmus, srdce, tu máte druhý rytmus, trávení aparát, třetí rytmus, cesta krve po těle, její rychlost, její práce v jednotlivých, jo, v tepnách a v žílách. Další rytmus. Jo, když si to jenom představte, jak to tělo vytváření slin, rytmus. Jakým, jo, a najednou svoje tělo uvidíte jako orchestr, jako hráče, kde probíhají zároveň mnoho rytmů. My jenom prostě to nevnímáme. Když se do něj zaposloucháte do těla, do svého těla, tak to uvidíte. Když se jenom podíváte na to, jak letí planeta, když si to jste schopná jakoby představit, jak se točí planeta, to je jeden rytmus. Její cesta okolo Slunce je další rytmus. Cesta našeho Slunce s celou soustavou okolo, dejme tomu Alkyonu, je další rytmus. Precesní rytmus. Tyto rytmy jdou přes sebe. Máme den, máme měsíc, jo, úplně, máme rok, to jsou ty rytmy. To jsou ony rytmy, které pracují zároveň se sebou, jo, jako násobějí se a zároveň nějakým způsobem se brzdějí, a tohle to přece je ono. Takhle nám měla země koule se svojí osou, takhle tam jako rotuje, teď se ještě kejve takhle. A teď se jenom zkusme do toho vpravit a najednou pochopíme, proč oni jakoby uvažovali těch rytmů tolik. Proč jsou všude okolo nás ty rytmy. Oni neustále jako jo. Golfský proud je jeden rytmus. Výtahy. Nebo víte, jak funguje voda, že ovocto? Jezdí ve vrstvách různej, podle teploty, který jezdí třeba i různýma směrama a mezi ní jezdí výtahy. Všechno třeba, kde se mísí ta voda. Rytmy neustále. Ryba, to je rytmus. Ptáci jsou úplně jiný rytmus. Jenom vyjdete na ulici a jste v rytme. Vyjdete na ulici, podívejte se, barokní dům a před ním automobil. Jste v rytmu. Jste v neuvěřitelným rytmu. Tady je rytmus barokního domu, tady je rytmus automobilu. Jsou spolu furt. Těch rytmů je kolem nás neustále velice mnoho. My jenom jako nějak si toho nevšímáme, protože víme, že je 9 nám, bejt tam, bejt 12 tam, jo, a tak dále. Ale tyhle ty rytmy neustále pulzují, pracují. A Majová teda pracovala s pěti? Ne, já jsem říkal, že já pro sebe si pracuju s těma 4 základníma rytmama, ale oni má asi 50. Takže to tam nejsem schopen to pobrat. Jo, já si to
představovala to, že se mi to bylo vždycky zjednoduchý, jako že budu vědět, že teď jsem zrychlil rytmu sálem fyzického těla. To nevím, to asi takhle bych nebyl schopen. Možná, že takhle, jako když se na to ptáte, takhle jsou jednotlivý pocvětí, který mají své témata vždycky. Jo? Pokud první pocvětí má téma vznik hmoty, druhý pocvětí má téma vznik života elementárního, třetí pocvětí vyšších nějakých organismů, čtvrtý pocvětí objevení se člověka na planetě Zemi, tak si můžete představovat, že jsou to vlastně jakoby zapojování různých programů, který jsou vždycky jako navýšený právě už na tom základě, který tam je. Do který tam vlastně ten rytmus pomalej, že ten nějaký ten tam pořád vlastně je. Protože všechny ty pocvětí končí v jeden den nebo v jeden okamžik, když se dalo říct. Vlastně třeba rytmus, který žijeme my teď, jo, dejme tomu to, tomu vnitřka galaktický pocvětí, tak to vyloženě odpovídá, aspoň třeba jak to vidím já, když pracuji s klientama, odpovídá strachu ze ztráty duše. Protože si člověk začíná velmi silně uvědomovat svoji duši. Jo, zatímco třeba v tom pocvětí, kdy se tvořily civilizace, tak se začal vlastně vůbec vymaňovat z té přítomnosti. A to byl taky jiný rytmus. Ale ty, jak to říkáte, ty rytmy jsou všechny zároveň. Všechny běžejí zároveň. Akorát ty rychlejší probíhají, jak to říká Jaroslav, vlastně na takový ty jemnější vlně. Jo, z určitého hlediska to, co se děje dneska, je neviditelný pro obrovské množství lidí. Zcela neviditelný. Pro ně je průkazně něco, co se děje na rovině hmoty, nebo na rovině nějaké společnosti, na rovině nějakých egoistických, řekněme, technologií. No. To je průkazný. Ale co se děje na rovině jakýhosi vlastně ducha, to je pro mnoho lidí zcela neviditelný. Ale jako podívu zase jiní lidi, to přímo vnímají, vidějí třeba aury, barvy, prostě slyšejí, jak na ně mluví stromy nebo jiný domosti. Ono je to obtížné si to představit, ale teď si to představte, ten rytmus uvnitř venku, jo. Uvnitř. Ten kmit těch elektronů. Co se tam děje? Díky čemu my máme dojem, že to má úplně pomalý rytmus, nebo my bychom řekli žádné, tady je hrnek, jo. Co tam je? To je nehybná věc. No to je ale. To je pulzace rytmická jako blázen. A proto těch rytmů subtilních je taková fůra uvnitř, ale navenek nemusí tak jako vůbec jakoby vypadat pro náš způsob. Právě taky ta kvantová fyzika v tomhle tom nás posouvá hodně v tom pochopení toho, že ta hmota je něco jiného, než jsme si mysleli. Ale jak to říká Grof, fyzik v laboratoři prokáže, že hmota neexistuje a v zápětí ho přejede auto. To je ten zvláštní paradox. Vy jste něco ještě měla tady někdo? No, já mě tak jako, když o tom mluvím, tak mi napadlo, jak vlastně profesně, nebo jak se v té společnosti ukazuje takový to hulváctví, až taková ta hlubiánství a vůbec i ta mládež je taková, já nevím, já nechci říct, že třeba my jsme byli jiní, jo, to říkali naše babičky, ale jak se projevuje taková ta společenská neurvalost. No jako jak bude, já zase znám lidi, kteří jsou jako vysoce subtilní a jemní a vlastně například moje dcera. Hlavně se mi to na té mládeži tak nějak. Já mluvím o dceři, no. No, vy mluvíte o dceři. Právě proto. Je 18 let. Já ji považuji za mnohem jemnější bytost, než jsem já. No tak máte to štěstí, ale kolem nás je vidět na prostě. No, že to ukazujou hodně. Ne. Já si myslím, že někdy vznikají jenom trochu nedorozumění. Já jsem zažil krásnou situaci v tramvaji, kdy byli takový kucí tam jako takový desetiletí tam tak jako pokřikovali a pozvávali a nastoupili chlapi v takových oranžových těch vestách, těch pracovních. A ten kluk rovnou nějak přijde, on tam dostal toho chlapa, on měl, že dopravák, jste dopravák, a ten chlap, který mu blbě rozuměl, zareagoval podrážděně, jo, a udělal takový, co? Protože měl dojem, že zpratek právě něco jako, říká nějakou drzost. A kluk říkal, jestli jste dopravák? A on říkal, ne, to já tady, to máme s kolegou, tady jedeme z práce, ale měl bys nás pustit sednout, kamaráde, protože mě bolej nohy. A kluk tak stál, jo, pustil toho jednoho sednout a říkal, mě taky bolej nohy, že? A to chlapík
druhý říkal, co tebe, jak můžou bolet nohy, prosím tě, ty jsi ještě mladý. A ten řekl, no dobře, ale třeba 2 kiláky neuběhnu. A ten druhý řekl, že koužíš. A tenhle ten chlap říkal, no tak vidíš. A ten kluk říkal, vy kouříte, kdy jste začal kouřit? A chlap, no mi bylo asi 12. A co jste koužili? A chlap, co jsme kouřili? Všechno, co bylo, jsme kouřili. To si to umotali třeba nějaký seno a on tam musel blbě, že jo? No to si píš, že nám bylo blbě. Teda nám bylo. A on, co trávu? Kouřili jste trávu? A právě ten chlap jako tohle to nepochopil a říkal, všechno jsme kouřili, co bylo. Listí, seno, že jo? A teď tyhle ty dva chlapy vystoupili, tyhle ty dva dopraváci, silničáři nebo co, vystoupili. A ten kluk? Tak jako by prostě úplně rovnou se otočil na mě a řekl, herec, jste herec. A já mu říkám, no jako jo, možná jo. A ten druhý kluk říká, ty vole, co to není žádný herec, když se jak je blbě bohatý. A ten první říká, co myslíš, že ty herci berou za ty herci? Tady v Čechách. A byla stanice, kde už jsem já vystupoval a říkám těm klukům, kluci, tak se mějte, jak já vystupuju a budu řekl, máte štěstí, my taky. A samozřejmě, rozumíte, jako záleželo jenom na to, jak se k tomu postaví ten silničář nebo já. A mohlo tam být rychlý nedorozumění. Baješ ten kluk tam takhle jako drze mluvil na to lidi. A stačilo, aby on řekl, jo, dopravák, a ten by řekl, co děláš, ty prásknu můj, že jo. Protože by něco rozuměl blbě a nedorozumění je rychlý. Takže já si myslím, že spíš je někdy nedorozumění v těch rytmech právě. Ještě jeden rytmus, který jsem vám chtěl říct, když si představíte třeba rytmus programu v těle, jo? Že jedna věc je, ráno vstanete, máte ten denní rytmus, pak máte nějaký roční rytmus a pak máte rytmus těla, kdy třeba, já nevím, v dítěti v určitým věku vyrostou zuby. To je velmi už pomalej rytmus, to je třeba až za 7 let nebo za 5. A za dalších třeba 7 vyrostou další zuby. A ten rytmus tam ale je. On je skrytý, my ho nevidíme, ale můžeme si být jistí, že k tomu dojde. Tento rytmus je v těle, vyrostou druhý zuby, nebo ho vyrostou 3. Já jsem se chtěla rozvědět, co se konkrétně, jak zrychlujeme. Ale já přesně nevím, přiznám se, že nevím, jak bych vám odpověděl. Jo? Co se zrychluje? Zrychluje se například přenos informací, to je hlavní zrychlení. Hlavní zrychlení oproti starým dobám, hlavní zrychlení je v tom, že zastavíš do kůli na koni, pak vzniklo něco, nějaká pošta a dneska máte informace okamžitě na internetu, hned přístupnou během vteřiny. Zrychlilo se prožívání času, jo, protože my dneska mnohem víc trpíme kvůli minutám. Jo. Já to vždycky říkám, že u počítače někdo klikne na ten link a když to nenaskočí za vteřinu, tak je to pomalý. My jsme generace, která zjistila, že vteřina je dlouhá. Toto nemohl nikdo před náma, toto neprožívali nějací tam před 100 lety naši rodiče, že byste řekli pradědovi, celou vteřinu jsem čekal. Pradět, aby se, jo? Takže to, co se zrychluje, jakoby to se zamušťuje, kondenzuje se kompletně ta zkušenost. To znamená, že vy za svůj život, si myslím, tak to vnímám, ale hodně lidí to mi potvrzuje, můžete zažít jakoby víc životů oproti předchozím generacím. Předchozí generace něco vystudovala a většinou to ten člověk dělal celý život, protože to se jako považovalo za nesmysl, aby to změnilo. Dneska lidi klidně změnějí povolání, směřování, partnery několikrát jako během života a nepovažuje se to za něco divného, protože prostě ten rytmus je úplně jiný. Jo. Ale ono to má pozitivní rys v tom, že jak se to zrychluje, jak se to zahušťuje, množství zážitků a taky, že jsme přehlcený zážitkama. Máte film, televizi, koncert, všude hraje nějaká hudba. My jsme úplně jakoby presovaný nějakýma vlivama, které do nás perou, elektromagnetický vlnění, skrz nás slyší. Spousta vlivů tady, které my nevidíme, ale jsou tu reálně, tu jsou, dřív tu nebyly. Před mnoha lety tady nebyly tyhle vlivy. Tolik jich nebylo. Tolik záření, tolik těch různých vysílačů, jo, který prostě mydlejí do nás. Jako, že to prostě se reálně týká našich těl. My to nemusíme vnímat vědomě. Jo?
nemusíme to pociťovat, ale je, regulérně to existuje, že? To, že nevidíme elektromagnetické vlnění, tak to neznamená, že to není. A že neprochází skrz to tělo. A že se v něm nějakým způsobem nemůže zachytávat. Protože my máme kovový určitý části, že jo, v buňkách máme částečky železa kovu, který s tímhle tím rezonuje a pracuje. A tohle to všechno má pozitivní rys, že nás to tlačí k tomu soustředit se jenom na to podstatné. Že musíme najednou vyhodit ze života blbosti, zbytečnosti. Prostě na ně není čas, to se nestihne. Nemůžeme dělat už to, co jsme mohli dělat víc. Tlata věc, protože ten čas se jakoby kondenzuje. Jakoby ten zážitek se kondenzoval, ale, a to je ten zvláštní, že jo, fenomén, že zároveň s tím, jako, s tím zvyšováním tý vibrace, s tím zrychlováním těch alikvotů, ten generální pohyb se jakoby zpomalí. Tam můžeme cítit to, ten vzrůstající vlastně jakoby tón toho celku. To zpomalení, ten zážitek. A to je zvláštní. Že se můžete ladit na tyhle ty rytmy. A když ty rytmy chcete poznat, tak se prostě na ně laďte. Jako laďte se na ně a zkoumejte, jak je to v tom těle. Překvapuje, že to prostě má nějaký rovně rychlejší. No. Já jsem si myslel, že by třeba konkrétně máte to na rozpracování, ale tam už se něco přijde. Já si myslím, že to je konkrétní, co říkám. Teda jako... Jako jo. No. Jako si nejvyšší čas to zkoumat, ne? Každý sám. Zajímavý bude dneska sen, že jo? Včera byla veliká erupce na Slunci, no. Velice intenzivní byla včera. A myslím si, že teď nás právě čekají, protože teď se otáčí ta velká skvrna, teď se pomalu točí k nám. Tak jsem zvědavý, protože ona vydala velkou erupci, myslím 31. Tadle ta samá skvrna velkou udělala včera, ale ta šla ještě hodně jako mimo země kouly. Ta ještě běží. No to se můžete koukat na internetu, tam je ta adresa. Když si dáte družici Soho, když tam dáte Soho, tak postupně se propracujete do, já tu adresu celou nevím, zpamětám. Situace, kde je slunce sledováno ve čtyřech barevných spektrech a ve dvou spektrech sluneční vítr, takzvané, jo, ty výbuchy, ty erupce. A to si tam můžete na to kliknout, tam je animační program, a pustíte si, jak se slunce chová za poslední 4 dny, 4-5 dní, uvidíte to, jak pulzuje, uvidíte tu bytost, jak pracuje, uvidíte i, jak se mění. Je velmi hezký na ní koukat, jako na to slunce. Pozorovat jeho tu velkolepost této bytosti neuvěřitelné, která, jak víte, zůstala pro vědu zatím záhadou, protože v koroně má teplotu 10 milionů stupňů a na povrchu 6 tisíc. Nikdo to nechápe, protože ona se vzrůstající vzdáleností teplota roste. 10 milionů stupňů a tam je na povrchu je 6 tisíc. Zatím jsem nenašel někoho, kdo by vám to vysvětlil. Oni to změřili takhle. Ale co to je za úkaz? To je záhada. Denně ho máme před očima, to slunce. Vidíme jinou dimenzi. Denně se do ní koukáme. Denně. Nikdo z... Jo, já jsem byl vlastně na horách, kde jsem jich mluvil. A tam je hrozně zajímavý, že to je dimenze, ve které by žádný hmotný svět náš neobstál. Všechno by se vypařilo, všechno by zmizelo. A my to na to koukáme, rozumíte? My máme tu možnost pozorovat tuto úplně jinou dimenzi bytí. Ale jsme tak jako zvyklí, koukáme na to. Tak... No jo, ale to je dimenze bytí, ve které by žádná hmota našeho typu vůbec nebyla. To je jiná dimenze bytí. Ta nás tvoří, ta nás vytváří, ta nás opečovává. Můžu vás uklidnit. Každým centimetrem čtverečním pokožky, každou vteřinu, proletí 60 miliard neutrin ze slunce. Každým centimetrem čtverečním, každou vteřinu, 60 miliard neutrin. Dobrý. Takže takhle nás pročesává. Protože neutrinu mi to celkem jedno na kámo. No. Naladit to na to slunce. Toltéci pracují přímo se sluncem. Přímo. Růž to říká, rovnou žádejte slunce. Není třeba to nějak komplikovat. Přes nějaký složitosti. Ono zná řešení. Je nejmoudřejší v naší slunční soustavě. Umí najít řešení.
Kdybychom mohli spíš už tak jako usnout. No jo, je o čem přemýšlet. Já ta knížka mě opravdu vzala hodně, čtu jí do kolečka. Ta způsob toho pohledu toho Kalemana je opravdu ohromující. Já jsem některé věci ani neříkal dneska, protože vím, že by ještě zbudili pořád jako určitou opuzenost. To se týká opravdu takového toho jako proladění se s tou věcí. On jde tak daleko, že říká, že žádný morfogenetický existuje v tom smyslu, že by ho vytvářeli lidi. On říká, že ne. On říká, že je to obrácené, že to morfogenetický pole se realizuje skrze lidi. A že oni ho nevytváří. Že on říká, lidi jsou v podstatě loutky. Mnohem větší loutky, než si myslej, v těch velkolepých silách toho vesmíru. A ta svobodná vůle je mnohem jako menší, než by si přál mnoho lidí v té iluzi, té svobodné vůle. Ale zároveň on říká, zároveň lidská svobodná vůle je mnohem zase větší, než si to ego myslí. V tom smyslu té možnosti spolupracovat s těmi obrovskými silami. Jo. Ale používá skutečně slovo loutky. Používá slovo loutky, zpočátku mi to bylo těžko překousnutelné, když jsem to četl poprvé tu knihu, tak říká až slovo loutky. Že lidi ani nevědí, co hrajou na tom na planetě, často nerozumějí těm rolím, který hrajou, protože skrze mě se realizuje nějaká síla, která často se realizuje skrze jakoby opačnou energii. To znamená, že skrze Napoleona, který se prohlásí císařem, se vytvoří urychlý vytvoření demokracie. A on jakoby chce říct, že tudy se to třeba děje. Že prostě ta energie, ta síla pracuje skrze... ale pracuje skrze lidi, kteří si myslí, že dělají opak. No. Ale vlastně vyvolají, tím, že vyvolají ten opak, tak vlastně urychlejí něco, co popírali předtím. Jo, no. Když je tomu napadlo, že v dnešní době přichází spousta knih, filmů, kde je naopak, jako to určitě jsme v pravouky více univerza, ale zároveň síla našeho vědomí má nezměrné teda možnosti. No a on se právě snaží naznačit, no on právě jakoby... On je říká to, on jakoby říká to, ano, jistě, v těch daných mezích. Který my ani nepocitujeme jako meze, protože to jsme my. On říká, to jako kdyby ryba měla diskutovat o vodě. Jo, ryba vodu nevidí, že to je její prostředí, takže rybě budete těžko vysvětlovat, že žije ve vodě, protože ona nebude vědět, co je voda. V tom smyslu, jak my vidíme vodu. Pro rybu to je svět. A takhle Emma ho má takovou úvahu, docela hezkou, on říká, že když chodí kolem rybníka, Emma se jak tam plave ryba a žije v tom prostředí, a my žijeme v tom vzduchu, v tom prostředí, on říká, kde budeme žít v té subtilnější dimenzi, co bude naše prostředí, jakoby. Už nebude ani ten vzduch, bude to něco, tak jako ta ryba by těžko chápala, že my jsme někde, jo. Ale on říká, kdy ta ryba to může pochopit. On říká v okamžiku milosti. V okamžiku, kdy někdo z té jiné dimenze pozoruje rybu a řekne si, jak ona asi se cítí, ta ryba, tak ona to může skrze něj jako poznat. Tím, že on se s ní jako spojí, jako vypropojí, jo. A samozřejmě, že naše vědomí je ohromně silný a silnější, si myslíme, ale víte, to je, řekněme, dětská hra úplně. Takže my jsme byli zamčení do tak debilních rámců, kteří jsou úplně směšní. My mluvíme o obrovské síle našeho vědomí a neumíme ani zhubnout. Rádi o tom mluvíme, o ohromný síle vědomí, ale to je taková dobrá pohádka. Je ohromně programovatelný, ale vstoupit do kontaktu se svým skutečným vědomím a začít tím pracovat, to je teda, rozumíte, to už jsme v jiný úplně kategorii. To už jsme někde úplně jinde. Tam, kde by ta síla toho záměru byla už taková, že by skutečně dokázalo k tý přímý komunikaci, tak jsme někde jako už jiný. Takže to vědomí má obrovskou sílu, ale je zároveň jde o něco jiného, než jak jsme to potřebovali. Těch dimenzí je mnoho, jinými slovy. Bytost je multidimenzionální. Ohromně lidská bytost není jako tady takhle, to není ani, že okolo jsou nějaký čtyři těla nebo něco. Těch dimenzí je skutečně, jakoby ona
bytost je tím vesmírem. To je ono. Vy nemůžete stanovit, kde to končí. Kde končí tohle tělo, kde ten vliv končí všech těch sil, které probíhají. Co z toho lze odebrat, kdyby to tělo žilo dál? Nic. Patrně nic. Nic není odebratelné. To znamená, jestliže všechno je tam potřeba a všechno tam působí a vytváří to tělo, tak potom to tělo je tím vším. A ta dimenze je jakoby nepředstavitelná pro naši mysl. Jo, v tomto smyslu, takže my máme ohromnou, my máme v sobě jakoby ohromný, v podstatě neomezený možnosti. Pokud bychom skutečně je realizovali, tak bychom patrně, jaksi, pak nás hmota nemůže omezit. Pokud bychom se stali tím duchem plný síly, pak můžeme jít po vodě. Můžeme levitovat. Můžeme žít minus 50 na hrtí. Můžeme se potápět 10-20 minut a nic se nám nestane. Pač ta omezení jsou iluzorní. V tomto smyslu kapacita, naše kapacita, bych řekl spíš, jo, je mnohem větší, než si běžně myslíme. Nemusíme jíst x dní. Nemusíme. Není to nutné. To je iluze. Jsme naprogramovaní, nacvičení, od dětství programujeme bytost na 3 jídla denně. Ona pak má dojem, že to bez toho nejde. Je to úplná pitomost. Ale prostě vystoupit z těch omezení, z těch axiomů, je zároveň průchod velkou samotou. Velkou samotou. Takže je to, a zároveň je to hodně nepraktický, taky, že často se ocitnete úplně mimo to paradigma, ale díky tomu zase můžete vidět ten způsob toho programování. Je to, protože víte, ta záhada. Možná jednu věc ještě je tady možná možný říct, přeci jen. Mně se líbí jeden z posledních objevů genetiky, o kterým jsem se dočetl, že kromě genetického kódu existuje ještě epigenom. Kromě genomu je epigenom. Ten genetický kód v každé buňce vytváří 3 miliardy znaků. 3 miliardy znaků v každé buňce těla jsou 3 miliardy znaků a ty vytváří genetický kód. A kolem nich jsou obaly, epigenom. A teďka oni zjistili, že na těch obalech jsou určitý pokyny, jak se mají chovat ty jednotlivé znaky. Zjistili to, protože zkoumali jednovaječní dvojčata. A zkoumali ty dvojčata, které se začnou odlišovat. Jo, zkoumali, jak je to možné, že má stejný genetický kód, mají ty dvojčata, a přesto postupně se začnou vypadat jinak, chovat se jinak, žít jinak, oproti takovým těm jako standardním typům, co žijou jako stejně. Že? A zjistili postupně, že existuje epigenom, který jakoby, oni to popisují tak, že máte noty, máte notový zápis, to je genetický kód, a pak jsou pokyny, forte, legato, a to je epigenom. A ten vlastně jakoby sděluje, jak se má ten genetický kód chovat, jak se hraje ta hra. A teď ta zpráva. Oni právě zjistili, že ten epigenom můžeme měnit. A tím, když měníme epigenom, měníme souhru genetického kódu. A oni zjistili tý síle teda toho vědomí, že my můžeme. Což se děje těm dvojčatům jednovačným, který začnou se odlišovat a žít jinak. A protože oni třeba říkají, že epigenom změníme změnou stravy. My můžeme měnit epigenom životním stylem. Způsobem přemýšlení. To, co říká Krišnamurti. Meditací změníte svoje buňky. Změníte buňky meditací. Tak dneska ta genetika jako prokazuje, že to je pravda. Že skutečně tím, že my se můžeme dostat k tomu epigenomu, my můžeme ty pokyny změnit, no tak vlastně změníme souhru genetického kódu, my můžeme jakoby si vyměnit tělo a pak ty zážitky jsou najednou srozumitelné těch šamanů, kteří říkají, dostal jsem nové oči, dostal jsem nové zuby, dostal jsem nové uši, dostal jsem nové tělo. Říkají ti šamani o tom zážitku. A ono zřejmě dochází k tomu přeprogramování toho epigenomu. Když bych to jako řekl takhle hodně na hrubu, no. To znamená, že se zpátky vlastně nemocen, že? No. Vy nemoc spojujete, jakoby nemít moc. No. Já mám blíž nemoci se chovat, konat, myslet tak jako dosud. Ta nemoc je vlastně signál tý změny. Jo. A tím, že teď vlastně to potvrdujete, nebo teda z toho vědeckého pohledu, že já když zachytím ten signál té nemoci, zamyslím se, najdu to, co to se změním, změním epigenom a... Jediný problém je tam, jediný v té uvaze, ta je hezká, jediný problém je, kdo je ten já? No, to je. Kdo je ten, kdo to dělá?
Jo, jo. Tam totiž je ten vlastně kardinální. Já jsem spíš chtěla poukázat na to, proč se některý lidi zapomenou zdraví a proč některý umřou. No. Jo a tak, a to je zase, který to já podleme do výchovu a tak, ale jak ten mechanismus se zdá být, to je s tím pochopit. No, já si myslím, že jo. Že je možný, ale samozřejmě tam, kde ta dezintegrace už je veliká, že jo, tam už ta, ten obrat nebo ta síla je taky obrovská toho. A právě tam, nebo to kurá dimenzi se toho chodí. Ale to každý proskoumává sám, že jo, to těžko vám někdo poví. Určitě, no. Takže to jenom bylo to téma, jako těch loutek, jo, který on často opakuje, že do velké míry to je ta jakoby svobodná vůle omezená mnohem víc, než by si jako ta společnost přála, protože on říká, svobodná vůle nespočívá v tom, jestli si můžu koupit Mercedes nebo Trabant. To je nám také sugerováno, že my máme totiž jako možnost volby. My si můžeme vybrat to anebo ono a to je výrazem naší svobodní vůle, protože my si můžeme to rozhodnout. No a on říká, to ještě to není nic o svobodní vůli. To je ten trik. Že se zaměstná pozornost nějakýma volbama a my už si pak ani nezeptáme, jestli to vůbec potřebujeme. Protože máme tak velkou svobodu, že si to vybíráme. A unikne nám, že ta nesvoboda spočívá v této volbě. Jsme chycení do pasti naprostý nesvobody, která je nám podsunutá jako ta možnost volby. A dál jdeme v tom smyslu, že se ptáme, jestli vůbec to potřebujeme, takovýhle volby. A kde teda jsme, že? Kde je ta, v čem je smysl té lidské existence? Jenomže právě asi to zase je ten člověk, bytost, která tu je transformátorem energie. Vrtíkol říkal, stáhnout tu sluneční sílu, tu pránu a přetáhnout ji do země. To je náš úkol. To je jako, od toho jsme tady. A my jsme to propojili. My jsme ten spojovací článek mezi těma energiema, který... Zase bez toho člověka by ty energie byly trošku suší takový. Ty planety. Bylo jo, mým oblasti. No. Takže potom, když nahlídneme, tak vidíme teprve ty nekoneční možnosti. Když se zbavíme toho chtění, když odložíme chtění, tak máme nekoneční možnost. Dokud něco chceme, jsme lapení ve svým chtění. I když můžeme mít volbu, to je po pocit svobody. Ale jsme taženi tím chtěním. Když odložíme chtění a lpění, tak máme nekoneční možnosti.